Vidím-li, že Antonín Hájek odchází ke klavíru, je mi úplně jasné, že právě teď musí přijít píseň a skoro se vraci bojím, že mi budete napovídat. Píseň, která vznikla z nedorozumění, mnohokrát jsem vysvětloval jisté divácké části, která si přála píseň k tanci, ať ji tedy má. To je historie tanga na nádraží Těšnov 1632, kde je Antonín Hájek autorem textu i autorem hudby. Ano, je to on! To tango zpívám já a všechno ostatní jsem snad k němu řekl. Chci dál vidět záři očí tvý, chci dál šíje tvou mít v rukou svý. Povídej větru trápení své, trápení mé a tvé. Povídej ptákům noviny zlé, že musím odejít. Nad hlavou nám září měsíc, tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí, nastává loučení. Často je ta Einsteinova zrůda, která naše ruce rozdvojí, že by ale rozdvojil nám srdce Einstein. Toho nikdo z nás se nebojí. Nádraží Těšnov, bývalé Denisovo, chod, východ a třetí nástupiště, tam stála ona, moje krásná Monia. Ještě mi chtěla zamávat, pak přišla ta protivná červená placatá čepice, modré nebe nad hlavou a zelené dálky. Já už jsem svou Moniu, své žluté kuřátko, nikdy neviděl. Zatracený velký osek nad hlavou nám září měsíc, tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se rádem ztrácí, nastává loučení. Děkuji vám. Často je ta Einsteinova zrůda, která naše ruce rozdvojí, že by ale rozdvojil nám srdce Einstein. Toho nikdo z nás se nebojí. Nádraží Těšnov, bývalé Denisovo, pokladna osobní a pokladna balíků, třetí nástupiště, tam vlak, ve vlaku už seděla moje Monia. Ještě mi chtěla zamávat, zatracené okénko ČSD samozřejmě nešlo stáhnout, tak aspoň prstíkem vydala srdéčko do oznobeného skla a tím se na mne moje bílá myška, moje Monia dívala. Nádraží Těšnov 1632, nad hlavou nám září měsíc, tiše zní píseň poslední. Jižní kříž se ránem ztrácí, nastává
loučení, jsem váš Hradci. Děkuji. Tak to bylo ještě jednou nádraží Tišnov 16.32. Vážení přátelé, ne, to... Pokud by šlo o gramofonovou produkci, vysvětlení na snadě, já vám děkuji, ano. Ovšem, ono dvakrát za sebou vydržet nádraží Tišnov, to je pořádná porce, já to chápu. A všem vám to věřím, že se potřebujete trochu zotavit. Dejte se zotavit, pokud jde o gramofonovou produkci. Neustále připomínám, že nádraží Tišnov 16.32 vyjde na gramofonových deskách, nikoli ve hudební vydavatelství Panton, ale na deskách značky Amiga, snad v příštím roce. No, vidím-li, že Milan Dufek má ve svých rukou kytaru, kterou za normálních okolností smí brát do rukou, je nejli pevně uzavřena v pouzdře, a Jiní Guančura má ve svých rukou nástroj Paganiniho, pak je mi úplně jasné, že teď musí přijít ta slovenská lidová s českým textem Milana Dufka, ženění, ženění. Pane nárožní, to není celý. Ještě stisk ruky mistrů tam přece patří. Ano, ještě stisk ruky mistrů a dvakrát i Molín pro hlediště. A...